Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme opět Laru. Já to natáčím od té chvíle, kdy jsme skončili jako minule, že jsem to ani neukončovala, takže se já to nebudu zdržovat a rovnou se na to prchneme. Doufám, že se vám první díl líbil. A pojďme dál. A už tam má tílečko, klasika. There's nothing out here. Just keep driving, please. It's your money. Pohodička, že? Oh, ne. Oh, ne. Something isn't right. Oh, that's just local militia. Milice? Oh, ne, ten pohled. You told someone, didn't you? Oh, she. They'd better than you. Tak ty jsi dobrý parchant, doufám, že tady umřeš. Ne, dobře, nikdy nepřijde nikomu smrt, ok? Co jsi čekal, že se stane, kámo? Je to karma, ochu. Je to karma. Líbí se mi, že je to stejně jako na mapě, ten ukazováček, nebo ten středník, nebo jak se tomu nadává. A ne, Laro. Šup, šup, bouchne to. Bouchne to! Bouchne to! Laro! Come on, čmejzni batoh a jdem. Dobře, tak bez batohu. O ne, o ne, o ne. Ale cíp má pořád u sebe. Správně, Laro. O ne. Ne, Laro. Už se zase drží za břicho. Ty krása, ona je na to fakt... profesionál. Jordan na plní hranice Sýrie, ok. No turning back. It has to be you. Jasně, Laro. Ptáček! Tak už je pryč. Oh, ne. Typický třesení obrazu. Musím říct, že to se mi jako nikdy moc nelíbilo, nebo přišlo mi to pak vždycky taky chaotický. Takže... uvidíme. Tady jste, Laro. There was something in Dad's research about this. It was said the prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities. Okay. Legend speaks of an oasis where the prophet was laid to rest. A už zase ležeme. Super, takže nás asi evidentně bude doprovázat, takže s námi bude mluvit ten táta. Nebo prostě bude říkat ty své výzkumy a tím díky tomu přijdeme na ty hrobky veškerý. Sounds pretty good. Počkej, zkusíme jít nahoru nebo? Vod, vod, vod. Já si nemyslím, že se tam chytneš. Dobře, Laro. Dobře. Tak tohle velký respekt. Každý si představí, že byste lezli takhle na horách, jakože pak. Něco tady je. Lezeš tam, Laro? Já nevím, jestli se tady sbírají nějaký kešky nebo něco. No jo. Relikvie. Suroviny. Dokumenty. 208 dokumentů! OK, tak to asi nepozbírám všechno. Život. Oh, ty krása, ten vodle z toho sluníčka, tak to je dokonalý, to vypadá fakt sakra dobře. Oh, už nemáme pochodeň, ale máme svítilnu, která svítí úplně na prd. Zlatá pochodeň. Kde je moje pochodeň, když ji potřebuju? Come on. What do we have here? Incredible. Some kind of marker. Jdem prozkoumávat. To nevadí, Loro. Nedokážu to přeložit, ale tohle slovo. Prophet. This is it. Tak jak už je zase poškrábaná. Chtělo by to si fotit důkazy, Loro, jakože jim to dokážeš, víš? Pak by si třeba nemyslel, že jsi makr, nebo tak. To musím říct, že jako by ta Lara vypadá fakt strašně podobně, ale pak běží, ne? Oh, my fakt jdeme přezkoumávat. Hustý. Dobře. Jdeme prozkoumávat, když to tady říkáte. Tak jsme prozkoumávali. Jasný, okej. Some sort of marker.
Okay, nejdřív musíme evidentně projít ty obrazy. Tam to pokračuje, jo, pokračuje. A pak to evidentně přečte, že si... Unjustly murdered by order of Trinity. Trinity. Máme to pokračuje dál, ale já chci jít do té temné uličky, protože mi rádi. To běhá docela rychle. To předtím běhala jenom, že se tak poskakovala v té 2013. Já, tady jsme přišli, dobrý. Musela jsem si to čeknout. A pojďme tady vedle, což bylo tudy. He led his followers through the desert to the oasis. Řečtina jedna. Oh, super. Já jsem si to asi měla přeložit nejdřív, co? Jo, holka, jde to rozbít, ale já jsem si to asi chtěla přeložit nejdřív. Ne. Dobrý, jdeme si to přeložit. Máme jeden bod. Ježišmarja. They're after the tomb. To nepřečtu, jo. I've got to find it before them. My Greek is still a little rusty, but it's pointing to something hidden. Dobře, o, a mám achievement. I'll mark down the locations. Super, už zase máme tady ty. Aha, okej. Relikvie. Mincovní kešky. OK, to zní jako sranda. Nástěnné malby. Dokončené výzvy. Je tady nějaká výzva. To nepřečtu už, jo? Dobře. Ty kráso, já a výzvy. No to ne. Jsem na tohle fakt riplín. It's the prophet. Speaking with a foreign army. He convinced them to lay down their weapons. Dobře. Musíme hledat víc ty malby, protože nám chybí ještě jedna. Ještě jedna, pak to dokončíme. Já nevím, jestli se sem dá vracet v těch úrovních, nebo fakt to musíte tryhardit, jakože to najdete hned. Takže to nevím. Uvidíme. Tam to už jsem asi četla, že jo? Mincovní kešky, jak to asi vypadá. Asi mince prostě, ne? Pojď, Laro. Potřebujeme ty kešky a potřebujeme ještě obraz. A ten nevypadá, že by byl tady. Takže možná jsem něco jenom přehlídla. Oh shit. To mi připomíná... It's amazing. Ze starý Lary. Já nevím z jaký teďko, jakou jsme streamovali, už si to moc nepamatuju. Tak to mi mega vždycky připomíná. Hej, halo, tak jdem zpátky. Tady někdy musí být ta malba. Nebo ne? Mincovní kešky, jakože nic tady sbírat nemůžu. Nebo to třeba tady někde nahoře. Rovnou tady? Jste už tady? Nevidím tu žádný obraz. Ach jo, přejdu určitě okolo toho, chodím klasicky. Protože se znám. To už přeložit nejde. Oh, super, něco jsme našli. Starověké mince, to je ta keška. Ty krása, to tady fakt mám chodit. A hledat, jestli náhodou mi tady nenahodí, jakože jestli je tam keška nebo něco takového. Ty krásou, tak to je docela mazec, ne? Ještě to tady teda projdu, tak a to očíhnu. Tyš. Tak, nic tu není. Ok, určitě jsem něco přišla, klasicky. Protože to bych nebyla já. Hele, tak na sluníčku, to je podezřelý, ne? Tak nic. To bych nebyla já. Nevím, je tady jedna mince, tak třeba uvidíme někde v dalších. A jdem ven. To sluníčko. Krásný horký den. O ne. Kve, stiskni kve, jasně, klasika. Aha, vidím, kam jdeme. Ty krásy, to je úplně... Ježiš, to je dokonalý, ta grafika. Megasticky se mi to líbí. Fakt jakože hodně. Jump! Tady bude mince. Určitě. Tak ne. Ok, detektiv by ze mě asi nebyl. No nic. Život je krutej. O ne, tady jdeme šplhat, klasika. To by nebyla Lara, kdyby nešplhala. Šup. Nahoru. Tak, šikovná holka. A jump. Výtučně. Ne, perfektní. O ne, Trinity. Utíkej.
to get inside. Ne, ne, Laro. Laro, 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 ne. Jump. Dobrý, v pohodě. Hlavně nenápadně, Laro. Hlavně nenápadně. Jo, jo, to ty umíš. Já vím, holka. Běhá strašně rychle, já na to úplně nejsem zvyklá, že by Lara běhala až takhle rychle. Ty krása, to je blázen, to vždycky vypadá, že to nedoskočí. A pak tam je, a dokonce jsme vyskočili na ten vyšší než ten spodní, na který jsme evidentně měli vyskočit. Je to prostě Superman. Spíš Superwoman, ale... Ne, co dělá? Já vždycky dám šipku nahoru. A ona i přesto skočí to, asi se nemám hejbat, aby to nějak neto. Zlozvyk, zlozvyk. Whee! Rozeběhni se. Easy. Pojď, Laro. Upřímně, já bych Laru asi radši streamovala. Asi by mě to bavilo víc. Ale jde o to, že jsem to slíbila jako video. Tak je to na vás, když tak si řekněte. Samozřejmě záznamy bych nechávala. Nicméně asi jste si všimli, že streamování mě prostě baví víc. A je to z důvodu, že si s váma rovnou můžu povídat. A protože vás tam chodí tak 40 většinou. A to mě hodně baví se s vámi povídat a celkově vidět vaše reakce i hned. Jasně, je to super. Vždycky opatrně, opatrně. Vykýte pavoučinky, určitě bych tam moc chtěla, mrk mrk. O ne, o ne, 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 teď tam budou nějaký pavouci nebo netopíři, výborně. Ah, vůbec jsem se nelekala. Já se nelekám při takových situacích. Ne, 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 to já nedělám. Proč bych něco takového dělala? A to se samozřejmě jakože neděje, nebo tak. Jdem dál, to nezakacáš, Natko. Běž. Ty krása, jak to vlezlo do té pusy, viděli jste to, ten škorpion? Pojď, Laro, neboj se toho. Ah, klasika, to už jsme taky měli. Bang. Bang. Achievement. Jsem takový uchylaček na achievementy a odznáčky. Trinity. Super, takže teď se budeme klasicky sbírat. Jako 2013 už jsem měla naučeno, protože... dokument. The Order of Trinity has received word that the prophet's followers are building a great tomb. At an oasis outside Berea. But more upsetting, while we thought they were building the tomb for their prophet, Trinity now believes he still lives. We have learned he is preaching his heresy among the local citizens. Kdo to nestihnul přečíst, tak si to určitě stopněte. Nicméně já to stihla, takže můžeme pokračovat. O ne, o ne. Hele, malba, to je ona, ne? To je ta poslední. Ano. The prophet slain by the order of Trinity. Ne, toto už je jiná. Ne, je to ta stejná. Super, máme všechny. Jsme dobrý. Chtěla by to ty mince. Nebo tu kešku, ale já jsem taky kriplík, že já to určitě nenajdu, protože musíte trefit nějaký přesný místečko, nebo jestli to má nějaký specifický vyznačení, nebo něco podle čeho to pozná. Tak. Máme zbraň. Klasika. Fuj, já se lekám i při Laře, to je prostě, no tak. Vidíte, proto já nemůžu streamovat ani natáčet hororovky, protože by to prostě dopadlo špatně. O ne. To tady ničej, come on. Přímě fakt svatá pochodeň, protože ta vždycky osvítila mnohem víc věcí, než tady ta modrá blbůstka. Třeba mi to chybí, hej. Tak co mi tady potřebujeme udělat? Vylezeš, Laro, nebo? Might be a way to release that old platform. A, ah, dobrý, jsem slepá. Můžu to vzít, nebo jenom na to můžu skočit? Asi jenom skočit? Co když vyskočím sem? A pak tam? Asi ne. Hned se s tím dá nějak hejbat, nebo něco? Nevím, nepřipadá mi, že by... Oh, ty kosti tam, to je krásný. Nepřipadá mi, že by se s tím dalo nějak hýbati.
That wall looks weak. Ah, hustý. OK. Jasný, a ono to naplní vodou, takže skočíme na tutu. Jasně, jasně, chápu. Počkej, ještě. A teď rychle. Hop. Výtučně. Vypraš si culíček, krásný. Super, to nám by mělo stačit. Výborně. Perfekto. Slidni se. Nice. Jo, zatím mě to docela baví. Klasika, když to není medvědí pas, tak je to prostě... O ne, Laro. Laro. Holka, proč ty se na tohle dáváš dobrovolně, to občas nechápu. Plavej. Světlo na konci tunelu, to vypadá pozitivně, Laro. Věř si. Věř, běž, dokážeš. Nádech, výdech. Přežili jsme to, pohodě, klasika, Laro, ne? To znáš už přeci. Ne? Tak tohle vypadá mega dobře! Stunning. Ty krása. We made it, Dad. To je roztomilý. Není tady nějaká mincíčka? Ní? Ní? Dobře. Můžu skákat čipku. Jakože uíí! Hustý. 2013 se plavat nedalo. Takže tohle je mega dobrý. Než se teda potopit nějak pod vodu. No idea. Dobře, najdeme to, Laro. Super nápověda, Laro. Tudy ne, dobře. To připadá, že to mám taky tmavší. Já si to zvýším ten jas. Určitě to bude vypadat líp. Grafika, ne. Zobrazení. Jas, ano. Trošku si to zvedneme. Jas, a hned je vidět líp, rozhodně. Way much better. Pojďme sem. Ne, nepůjdeme sem. Tam bude někde... Támhle, už to vidím. Jdeme. Přesně to jsem hledala. Bum. Líbí se mi, že jsou tady nové mechaniky, jakože nové věci, které máte udělat, že to není úplně stejný. To se mi dost líbí. Hele, nemůžu tady něco zničit. Tak, už můžeme vylíst nahoru. Sehr gut. O ne, už tam zase padají ty lebečky. Klasika. To bylo i předtím. Tady se budeme houpat. Evidentně Lara se jako ráda houpá. Tak, nebudeme se houpat. Jasný. Dobře. Fuj, já jsem se lekla, jak to prasklo. Můžeme si pak projít tam a potom tam by mohla být třeba relikvie nebo něco. Ano, výborně. Another religious symbol. But this one is simple and handmade. Ty krás, to je pras zvláštně. Vrátit? To si necháme. Tak, co pak tady máme ještě? Na druhé straně asi třeba tamhle. A ne, jestli se fakt dá nějak potopit, nebo něco? Dá! Hustý. Tak tohle je mega drsný. Počkej, chci víc, ještě níž. Můžu níž. Takže. Pravým tlačítkem se potopí, ale nevím, jak mám jít níž, jakože ještě. Ne, po druhým vyplave nahoru. To nám třeba pak řeknou, nějakou tu mechaniku, jak to funguje. Ještě se mi potopit níž, nebo jestli to nejde třeba, že může jenom takhle maňka to, těžko říct. Děláme se ještě sem, jestli tady není třeba nějaká keška, nebo tohle, jas. Výtučně. Hrabat tady už nejde. Tak, tady něco? Musíme to všechno prozkoumat, čo, jsme Lara. To taky všechno zkoumá. Musíme být trošku dobrodruzi, ne? Gurmáni. Tak jo, jdeme dál. Měl bys plávat.
To pleve docela rychle, všechno je taky zrychlenější od té starší. Já se omlouvám, že to tak srovnávám, ale přeci jen jsou to společné hry nebo jsou to stejné hry v filozofkách. A tady ta je ta novější, vylepšenější. Tu novou Laru jsem neviděla vůbec, jakože žádný videa, ani 30 minut, ani nic. Oh, ne. A už střílíme? Snad ne. Snad ne. Dokument, to vypadá zvláštně. What you say is impossible. I myself drove a spear into the prophet's heart. I saw him die. Doubtless prorok je mrtvý. Co set. Jump. A já chci možná dolů, tam něco prozkoumáme určitě. Ne jo. Výzva. Aj, okej. Okay. Okej, okay, ale to není ona. Čo ta mapa je docela vylepšenější, vypadá to steep. Tam máme jít, dobře, tak to tady prolezeme. Aby jsme o nic nepřišli. Vždycky nemám ráda v hrách, když omylem něco přejdu, jenomže jakoby jdu dál. A že to je taky to, kdy nevím, kdy proskoumávat a kdy ne. Tak mám to nějaký tlačítko zase, ne? Nevím. Počkej, Laro. To je pohodě, je to jenom voda, je to jenom voda. Super, já to prozkoumám tady, protože tady evidentně máme ještě prozkoumat. Ano, tak, nechci o nic přijít. Třeba tady bude někde vidět zase ta výzva. Tady jsou nějaký ten pardilek, tak ho vezmem. My. Hele, to říkala. 7 jich máme najít. Dobře. Najdeme jich 7. I když nevím, já jsem na tohle fakt taky trdílko, že asi ne. dokument, nebo mapa. Počkej, to je mapa, že jo? Hustý. Super, takže... Jak poznám, že je to prohlídnutý a není, nebo není? My jsme to přešli. Nebo ne, nebo to, co je zobrazený, tak je jakoby hotový? Uvidíme. Ne, to, co je tady, tohle to podle mě bude přesunout milník. Jo, takže to, co je zobrazený, není to. Super, good to know. To bylo docela rychlý, že jsme našli tu mapu takhle. Takže nevím, jestli jsme prošli všechno. A tady nám utekla jedna relikvie. No jo, život je krutý. Uvidíme, jestli se sem dá vracet. Třeba, že to můžete projít znova, protože starý se to dalo, tak doufám, že jo. Ty jste se zalesku. Dobře. Hele. Výzvu to evidentně neukazuje. Nebo ukazuje? Jo, ukazuje to i výzvy, tak to je super. Tak to, fuj, já jsem jasný, sorry. Jsem chtěla přesunout ten milník. Sem. Nefunguje, nevadí. Tak. A tady je další. Tam půjdeme. Super, nic nepřehlídneme, to. Ty mapy jsou skvělý, jsem ráda, že jsou tady. Protože já bych to zase hledala 3 dny a... Já se omlouvám, jestli až když tak nebaví, že to prozkoumávám, ale přece jenom Lara o tomhle je, tak se omlouvám, asi to budu hrát takhle. We were attacked by madmen upon the road, wearing the prophet's livery, but they were easily bested. We allowed one to flee and okay, tak prorok asi není mrtvej prej. Tak, musíme nahoru, ale tady se někde má... Ano, přesně tohle. Výtučně. Tak, a další je někde tady nahoře. Aktuální úkol. Dobře, tak se tam pak dostaneme. Já bych se to jenom nenačetlo. Nevím. Nejsem si jistá. Každopádně můžeme jít nahoru, tady už nic nebude. Nevím, jak dlouho natáčím, když tak se omlouvám, že je to taky další, ale možná, že ty další i budou lepší. Přece jenom nevím, kdy se zase dostanu k tomu natočit nějaký novej, takže teď to i z tohohle důvodu přetáčím. A čím delší, tak tím asi lepší. Dojdeme na ten úkol a když tak tam to katnu. Takže to uděláme takhle. Aspoň budu mít naplánovaný videa, že vám to bude chodit nějak tak automaticky. Takže tak. Hop. Tak, tady zase bude nějaká pastička nebo něco takovýho. Výborně, já to vidím.
Laro, doufám, že to vidíš taky. Obejdeme to. Ne, nebo obejdeme. Na co, že jo? Proč? Oh, já jsem se lekla té hudby. Fuj. Proč já to dělám? Já se prostě lekám fakt hloupostí. Jsem fakt taky trdýlko. Tady se sklouznu. Nechci se sklouzávat asi. Dokumentík. My lord, the last remnant of the prophet's followers have barricaded themselves inside his tomb. We have made camp at the entrance, and we are preparing to break through their barricades. I saw the man claiming to be... Kacířství končí. Tak to je pěkný. Dobře. Nyní ovládáš úroveň 2 z překladu řečtiny. To je hustý. To je, my jsme měli rychle. Já jsem si chtěla porozlídnout, jakože, tady ale krásně. A ta voda jenom, not today! Hop, hele, to by se, já jsem takový trdlo, come on, proč já to dělám? Faily musí být prostě, asi takhle bych to řekla. Bez failů to prostě nebude ono. A nebo to nejde udělat a máte nejdřív sundat tohle. Asi? Jde to udělat. Dobře. Micíky. Skvěle. Takže chybí nám jedna relikvie, kterou jsme přešli a výzva. Tak to je docela dobrý. To šlo docela lehce na to, že to hraju poprvý. Vůbec nevím, kde co je. Tak tohle bylo dost dobrý. Tak. Pojďme to zaplnit úplně. Akorát... Nevím, jestli to vystačí. Vystačí asi. Jo, perfektní. Good. Ach jo, to je skvělý hrát Laru. Miluju tu sérii, fakt jo. Za mě nejlepší série. Můžu tam skočit? Jakože... Ano, ok. Drž se, Laro. O ne. To nevím, jestli se měl úplně stát. Možná jo. Asi jo. Tipí, jsme tam, tady jsme chtěli být. Chybí nám ještě 2 ty výzvy. Takže to jo. Ale jako žádný tady nejsou tábořiště, takže nevím, jak by se přesouvalo. Možná, že to máme všechno sebrat na první dobrou, to si úplně nejsem jistá. A jestli jo, tak pro mě to asi nebude moc dobré. Jej! Aha. Ups, tak nic, no. Chceme se houpat, to moje výzva, evidentně. O ne. Ona se schová do toho, že jo? Jak se na to podívala úplně. OK, a já budu trošičku svině, protože já to tady ukončím. Já vám moc děkuju, že jste se koukali na ten díl, doufám, že vás to baví. Doufám, že se podíváte na další a zjistíme, jak to teda celé dopadne. Tady ta přestřelka. Já se tady s vámi rozloučím, děkuju, že jste tady byli a zatím čus!